Získat reklamní předměty, pomoci dobré věci a ještě navíc ušetřit na daních. Pro firmy nová ideální kombinace. Nabízí jí speciální projekt Charitky, který vybral během 1 roku pro neziskové organizace 100 000 korun. Na začátku stál tenhle nápad. Bonbóny nebo žvíkačky ve výsuvném obalu, na který si firma může nechat natisknout svoji vlastní reklamu. Jmenují se Charitky a v obchodě se koupit nedají, protože krabičku chrání patent. Firmy ale jejich prostřednictvím mohou přispět na dobrou věc. Podařila se nám předat dále částka téměř 207 000 korun na přímou podporu 163 dětí. Hlavně těm z dětských domovů, které peníze dostanou na spořící konto. Podpořili mě 7,5 tisícema. Využiju to vlastně, až odejdu z dětského domova, se na zařízení bytu. Projekt pomáhá nejenom dětem z dětských domovů, ale i těm talentovaným nebo s handicapem. 8letý Tadeáš má dětskou mozkovou obrnu a většinu života tráví na vozíčku. Musí na něj vozit a já si sám přejedu. V jeho případě Charitky přispěly 3,5 tisíce na rehabilitační pobyt. Díky jim a dalším dárcům jsme ty korunky všechny nazbírali, co jsme potřebovali. Příspěvek můžou získat i nadané děti ze sociálně slabších rodin. Třeba těmhle dívkám přispěly Charitky na taneční tréninky. Který projekt nebo dítě konkrétně podpoří, si mohou firmy vybrat sami. Barbora Straňáková, Česká televize.